Je tu s náma dneska Vojta Duchoslav a budeme si povídat o technice, kterou sebou vezli na výpravu s trabantama a kterou sebou povezou. Vy jste přines spoustu techniky. Já tady koukám, že ze všeho koukají takový nějaký různý vychytávky. Co nejradši používáte na focení? No, já jsem přišel ke Canonu jako slepej k houslím, protože kdysi, když jsem si chtěl pořizovat foťák, tak jsem věděl, že to bude Canon nebo Nikon, protože mají nejvíc bazarového zboží. Jo? A tehdy jsem si pořídil tady Canon 30D. Hlavní kamera je taky Canon, C100. A takže máme společné objektivy. Můžeme to tak nějak jednotlivě projít, co teda používáte vlastně sebou na cestách? Jo, tak jako hlavní tělo mám tady 5D Mark III a na to fotím většinu věcí, plus teda v Austrálii jsem měl ještě půjčenou 70 a ta tím, že má menší čip, tak jsem ji používal hlavně s teleobjektivem, abych mohl dělat skutečně dlouhý záběry a navíc u těch trabantů to focení je hodně reportážní, takže se mi i hodilo, že jsem měl dva foťáky a nemusel jsem přehazovat objektivy. Koukám, že tady máte takový zvláštní popruh, to není úplně originál. No, to já kdybych to věděl dřív, že to je tak skvělý, tak si ho pořídím už dávno, protože to stojí asi 300 a mít takovýhle široký neoprenový popruh je při váze toho těla daleko pohodlnější, než tam mít ten originální. Navíc si myslím, že v těch destinacích, kam jezdíme, tak vždycky je lepší, když z toho úplně nekouká, že to je high-tech Canon a nevypadá to tak úplně dobře, protože to tolik neláká k nějakému ukradení. Ještě koukám, že tady máte takový různý vychytávky, ze všech těch foťáků koukají nějaký drátky. No, já hodně dělám časozběry. No a při časozběru, zvlášť tom nočním, když je většinou po celou dobu v podstatě otevřená závěrka, zavírá se jenom na chvilku, tak spotřeba té energie je poměrně vysoká a měnit baterku v průběhu časozběru je vždycky složitý a většinou pak tam je nějaký skok. Jak ty časozběry vlastně děláte? Vy jste říkal, když jsme si povídali před chvilkou, že je trošku rozdíl dělat časozběr v suchém prostředí a ve vlhkém prostředí. No, v Austrálii jsem měl ohromnou výhodu, protože není snad lepšího místa na noční časozběry, než je Austrálie, protože tam je sucho a navíc tam není skoro žádný světelný znečištění. Takže já jsem každou noc jsem nespal a nebo jsem spal někde u slajdru a nechal jsem cvakat foťák a tam právě jsem neměl problém s tím, že by se mi mlžil objektiv, což v našich končinách problém bejvá. Ale máte tady celkem zajímavý stativ a panoramatický hlavu. Ano, ano. No, já jsem, když jsem přijel z Austrálie, kde jsem se tahal s velkým těžkým stativem, tak jsem si říkal, no, už bych si zasloužil nějaký lehčí. A tak jsem scháněl, co se dá sehnat levnýho. No a dostal jsem tip od kamaráda, že prej v Krnově se vyrábějí takovýhle krásný stativy. No a tak jsem jim napsal a oni mi jeden poslali. A je to firma Bushman Panoramic, která teda začala s panoramatickýma hlavama, ale teďko dělají i takovýhle zajímavý stativy. Mají i karbonovou verzi, já mám teda tu o něco levnější hliníkovou a musím říct, že vlastně i ta panoramatická fotka mě docela chytla, protože asi to každý viděl už někdy na Facebooku, takový ty fotky, jak to na mobilu stačí se otáčet a člověk se může rozhlížet, tak to jsem začal s tím experimentovat a docela mě to baví. Koukám, že používáte i blesky, takže tady vidím dva kousky, to znamená fotíte na bezdrátový nějaký systém. Jo, myslím si, že v podstatě blesk v sáňkách foťáku moc nedává smysl, jenom ve velmi speciálních případech. A takže používám blesky s bezdrátovým odpalováním a tady mám pocit, že nemá moc smysl kupovat drahý originální blesky od Canonu nebo od Nikonu nebo podle toho, co kdo používá. Já jsem strašně spokojený s těmahle Yongnuama čínskýma, aspoň myslím, že jsou teda čínský, který se dost zlepšili za poslední dobu. Co vaše objektivy? Čím fotíte nejradši? No,
Já mám pocit, že člověk se může dát buď to tou cestou, že má jeden zoom, nebo dva zoomy, nebo několik. A já spíš teda, protože jsem vždycky toužil po malý hloubce ostrosti, tak jsem si pořizoval pevný objektivy. Mm-hmm. Začínal jsem samozřejmě s redukcí na Heliosu a s takovýma věcma ještě tady na té 30. Ale postupně jsem si pořídil 50 od Canonu a hlavně zase u, myslím si, že především u širokých objektivů, u krátkých ohnisek nedává smysl si pořizovat drahý originální kanony a podobně, protože tam člověk nepotřebuje moc zaostřovat. U těch širokých objektivů je hloubka ostrosti vždycky velká, takže zase vyplatí se pořídit si, třeba tady mám Samyang 14 mm, který je na ten full frame skutečně hodně široký. A většinou stačí zaostřit nějak přibližně, dát tam malou clonu a ono už je ostrý úplně všecko. Ale hodně jsem si od nich oblíbil taky 24, která teda je se světelností 1,4 a tam už bohužel se to ruční ostření nebo absence toho autofokusu je docela překážka. Musím fotit věčně na live view, protože jinak to nezaostřím. Já jsem pochopil, že ta vaše technika na cestách celkem trpí. A jak vidím na těch fotácích a technice, tak mají svoje šrámy. Stalo se vám, že vám něco selhalo? No, selhal mi slider, ale to bylo... Řekl bych, že za to mohl trošku ten příliv, který mi ho zatopil. Aha. Protože já jsem měl noční časozběr na pláži a on přišel příliv. Takže ale naštěstí od těch foťáků všechno vždycky fungovalo. Dokonce mě i překvapilo, vezli jsme sebou do Austrálie spoustu čištění na čipy. A myslel jsem si, jak často budu muset čistit čip v tom prachu a když měním objektivy. A překvapilo mě, že to nebyl až takový problém. Co data? Určitě máte z cest ohromné množství dat. Jak s nima pracujete? Já jsem v Austrálii nafotil asi 2 tera. A teď, když to člověk chce mít zálohovaný, tak to znamená spoustu harddisků. A znamená to každý večer stahovat karty. Teďko tady v té 60, kterou používám na časozběry, je SDčko, v 5Dčku je CFko, zase v malých kamerkách, které používáme na autech přidělaný, tak tam jsou všude microSD, takže samozřejmě to chce nějakou čtečku rozumnou. A každý večer to je honička to všecko zazálohovat. Vlastně hnedka na cestě Zdeněk, náš kameraman, se snaží aspoň základně popsat ty jednotlivý záběry, co v nich asi je, protože potom to je na měsíce práce, jenom ten materiál všechen projít a naindexovat, kde se něco děje, protože máme záběry z čelních kamer, z aut, máme záběry z kamer dovnitř do auta, máme záběry z dronu, z různých foťáků, z různých kamer, takže základem je mít všude správně nastavený čas, aby se to dalo spolu dát dohromady a taky samozřejmě ty záběry potom popisovat. A já vlastně hnedka na cestě i zpracovávám ty časozběry. Zálohujete nějak speciálně na cestách? No, máme systém, že máme teda 2 voděodolné krabičky s diskama a jedna je v jednom autě a druhá je v druhém autě a člověk nemaže kartu, dokud to nemá na 2 discích a pak ještě v průběhu jsme posílali disky domů, aby už to mohli začít zpracovávat střihači. A jak se hodláte vybavit na příští cestu, kam teďka jedete? No, máme několik vylepšení. Jednak už posledně tedy do té Austrálie jsme si vezli drona, což byla tehdy poměrně novinka. To myslím, že tehdy byl Phantom 2 akorát na trhu a to jsme si říkali, že na to natáčení úplně moc dobrý ještě není. Dneska máme takovýhleho Mavica od DJI a s tím už skutečně může lítat každý, protože
tohle se postaví do vzduchu a dokud mu neřeknu, aby se někam pohnul, tak tam prostě stojí. Hmm. Jaká je vlastně práce fotografa, který je zároveň členem týmu? Máte vůbec čas na fotku nebo pořád se musíte zapojovat do ebu a babu opravování a není čas? No, já jsem s tímhle měl trošku problém ze začátku té australské cesty, ale ne kvůli tomu, že bych... No, ten problém byl v tom, že já jsem vždycky, když se někde něco rozbilo, tak já jsem měl tendenci běžet toho hnedka řešit a opravovat. Mm-hmm. A to mi Dan říkal, ne, na to vůbec nebudeš šahat a budeš to fotit. A to bylo těžké pro mě se naučit, no. Takže nemusíte se zapojovat do špinavé práce a zůstáváte s čistými rukama. Já se k té špinavé práci bohužel dostanu jenom ve chvíli, kdy je něco skutečně rozbitý a ty opravy trvají několik dní a potom už není co točit a nikoho už to nebaví, tak pak teprve já se dostanu k tomu, abych si zašpinil ruce. Tak to je. A musíte se vracet? Nebo jak vlastně fotíte takhle, když jedete? Jo. To taky spousta lidí neví, že spousta lidí má tu romantickou představu, jak my si jedeme na expedici Trabantem a je to celý jak reklama na volnost. Mm-hmm. Ale tak to není. My ve skutečnosti spíš, než že bychom jeli na expedici, tak jedeme natáčet film. Aha. A takže tomu je všecko podřízený. Většinou to probíhá tak, že když uvidíme hezký místo, tak zastavíme, máme vysílačky, a celá kolona zastaví, vyskočím já, vyskočí kameraman Zdeněk a postavíme se někde u příkopu, auta se vracej, jedou pomalu, aby jsme natočili, nafotili. Teďko a s každou chvilku voláme, musíte znova, protože jste jeli moc daleko od sebe a ten záběr nefunguje. Mm-hmm. A je to furt nějaký vracení. Mm-hmm. Takže je to docela náročný taky na přípravu, protože vlastně nemáte žádného skauta, který by vám našel lokace. Musíte tak to najít na cestách. Když počítáte časozběry, na jakých strojích to počítáte? No, v Austrálii jsem měl výkonný notebook od Aceru a já jsem si vždycky myslel, že ty Acery jsou takový kšunty, jo. Ale vlastně celou tu cestu přežil úplně výborně, je celý ošoupaný, koukají z něj hliníkový rámy z toho pogumování, ale všechno to zvládnul výborně a používám ho doteďka. No a když jsme u toho, tak jaký software? Jo, no na timelapsy, na ty časozběry není podle mě nic lepšího, nebo já jsem zatím neobjevil nic lepšího, než je LR Timelapse, což vyvíjí Gunther Weber z Německa a vlastně pracuje to s RAVama a člověk jenom upravuje parametry, který potom umí přečíst Lightroom. Vlastně ty fotky, klíčové fotky upravím v Lightroomu a tenhle ten program mi dopočítá nějaký přechody plus dokáže redukovat takzvaný flickering, což je, že po každý vlastně závěrka není přesná, clona není přesná, takže po každý ta fotka, i když má stejný expoziční parametry, tak po každý je trošku jinak světlá nebo tmavá, to je potřeba v tom časozběru samozřejmě vyrovnat. A tohle ten software zvládá velmi hezky a pracuje vlastně s tím originálním RAVem, takže já z toho potom můžu vytáhnout mnohem víc věcí, než z nějakého videa. A další věc pro časozběry, strašně důležitá, a to je taky výhoda Canonů, a to je Magic Lantern, přídavný software, co se nahraje na kartu. Nefunguje to bohužel se všema modelama, je to vyvíjený open sourceově a umí to vlastně, co já používám u toho časozběru, především když potřebuju udělat přechod ze dne do noci nebo z noci do dne, tak to umí analyzovat fotku, kterou to zrovna vyfotilo a podle ní to nastavit další expoziční parametry u další fotky. Aha. Čili je to geniální na tyhle ty přechody, západy slunce a podobně. Na co se nejvíc těšíte na vaší příští cestě, když teď pojedete? No, my začínáme v Indii a já mám strašně rád indický jídlo. Tak na to se těším. No, takže se budeme těšit, budeme vaši cestu sledovat, budeme držet palce, aby všechno prošlo tak, jak má a museli jste opravovat co nejméně. No a sledujte Trabantí cestu na Facebooku, tam uvidíte detaily z plánování i potom z průběhu cesty. Děkujeme Vojtovi
a těšíme se na rozhovor po cestě, který s náma Vojta udělá. Potom věřím tomu, že ta technika bude ještě trošku víc obouchaná a opotřebovaná, ale o to víc ji ověříte, jak fungovala v praxi. Děkujeme. Taky děkuju.